teďko se právě že nacházíme na jednom menším hřbitově. Jsou tady dohromady dva. Před náma je kaple Nejsvětější Trojice. Máme, to je taková ruina. Ale uvnitř tak trošičku zajímavý. Jako náhrobní kameny docela zachovalý. Tady jede otevřený. To je taky docela zvláštní. To jo, no, ty jo. Jakbys viděl nějaký nechty, tak je to jasný. Ty vole, tady ty hroby. Jsou úplně rozpadané. Jsou úplně v prdeli, vole. Tady musel být kříž a ten je totálně v hajzlu. Tady je jenom část. Jsi to někdo vzal domů? Jo, kdyby se to obrátilo, vole. No tak jako hlavně ty vole, to by bylo trošku divný, když jsme jako na hřbitově, že jo? Já vám se to nezdálo, jako jsou teď jako celkem v hodně dobrém stavu. No, no kromě tohle toho, to je tak poničení už. A to celý popraskaný. No. Ale je to nějaká hrobka nějaký rodiny Frank Vonky. Nevíme teda přesně, kdo to byl. Informace v podstatě nemám. To mi připomíná jako nějaký masový hrob. Vole, to je ten hrob. Kdo ví, co tady pod tím leží? Třeba je to vstup nějakého tunelu. No, třeba do katakomb. Nebo tam leží nějaký ďábel. Mí nějakou techniku, takže tyhle ty kruhy to nazvednou. Ty bo, asi bychom se i docela divili. Lezí to krumpáče. Ty bo, ten strop. Žádný sraní s tím. Prolezí mechovinou, vole. No ty vypadá. Je vstupní brána. Něco podobného právě, že jsem viděl i na internetu, ale tady muselo ještě na této místě něco být, okolo toho určitě není všechno, protože tam jsou nějaké části. A jinak, přátelé, tady dovnitř je jeden vstup a ten vám necháme úplně na samý konec. No, ty schody úplně vypadají, ty vole. To je o tlamu, tady přijde někdo ožralej, jak se vině. Ty vole, tak hodíte takovou držku, ty vole, skončí tamhle v tom vedlejším hrobě.
Tady je, přátelé, ten vstup. To vám necháme úplně na samý závěr. Tady se přímo před náma nachází takovýhle dřevěný kříž. Ten je taky na internetu. Ten je hodně divný, jo, ale... No právě, jo. Jako je velký, jo. Obrácený. Tyhle, to by symbolizovalo... To všichni už víte. Obrácený kříž. To symbolizuje něco dost zlýho. Ďábla, démona, satana, to už je jedno. Ale si to asi nerozumí stejně, co tady vlastně. Každopádně mezi třeba náhodou na tom třeba sochy. Sochy nejčerové. Tady jsou úplně v prdeli, vole, tady ty hrubé. Tam asi chtěl někdo chuť na poliku, aby si tam bude. On tady přímo před náma taky byli, že? Tady je celý takovýhle andílek, ale bez jednoho křídla. To teda jo. Tyvá, kdybych něco řekl, ale... Řečím jak pič. Tohle zřejmě stálo tadyhle nahoře. Přišli místní vandalové a... Tyvá, ale jak toho to mohli schodit dolů? Protože to jsou kreténi, vždycky si u mě nějakým způsobem pohledat. Čuráci. Vždycky se seru a rozjedu. Tyhle ty fotky se mi opravdu líbí, to je popraskaní úplně už taky. To je totálně v hajzlu. Tam je taky nějaký Josef, porovička. Hej Pepo, jsi tady? Víš, že tady byl Ježíš, jo, tadyhle je, přátelé. Tady přímo před náma. Je Ježíš. Ten je bohužel bez ruky. A tadyhle, co jsem koukal. Tak je anděl bez hlavy. Aspoň vidíte, jaký vandalové mezi náma jsou. Ta hlava jí neodpadla, že jo? To je prostě ukopnutý, no. Jo, tam máme hlavu Ježíše. Ale hlava. Káně. No, tak ta je někde teda o kus dál, vole, že jo? Přátelé, teď mě možná kvůli tomu větru neslyšíte, ale tady byla deska a vidíte, jak to vypadá, to zničení. A leží to tadyhle v trávě, vole. Jo. To je u toho Ježíše, i ten u toho Ježíše není celá ta kulatá tak, že jo. To je prostě zničení. Tohle bylo úplně to samé. Tady taky něco bylo. Jo, na těch. A je to pryč. Tohle celý zničení. Tohleto, ten kříž. Byl tadyhle nahoře. Se nám, přátelé, nějak zatáhlo.
Přátelé. Teď vcházím. Ty krávo, tady to je hrozný. Jsem dovnitř. To vidíte. Správní ruky. Tak lidi, jsme uvnitř. Ty kaple. Je to v podstatě zatarásení ze všech stran. Teď vidíte, co tady je. Tohle je v podstatě zvenčí uzavření, aby se nikdo nechodil. Totež je to... Ty vole, já slyším hlasy zas. Jediný vchod, který to je tam. Tady se papuly nahoru po schodech. Tady něco leží přímo přede mnou. Taky něco. Ale... Lidi, čekujte to. Jo? No, je tady takový jakoby oltář. Něco na ten způsob. Nějaký ty vole, nějaký fotky. Ty vole, lidi. Tady jsou takovýhle různý fotky. Ty krávo, vole. Tak to je creepy, vole. Protože jsou tady i takové svíčky. S různýma ozdobníma těma. Ty krávo, vole. Že tady není vůbec volný přístup, ty vole, do toho, akorát jenom tou dírou. Ale ty vole, jako... Tohle musela být oltář, že jo? Nějaká. To zřejmě asi jo. Protože podívej se, tady je něco symbolizovaného. Ty vole, ta lebka, vole. Ty krávo, vole. Tohle už opravdu začíná být trošku zajímavý, ale je tady to fakt dost rozmrdaný, vole. 18.09, ty vole. Ty vole, třeba tady byl někdo pohřbený, někdo významný, vole. No je to možný. Je to v němčině, ty vole. No je to možný, vole. Takže co už to jako tohle je dost zvláštní. A tady musel být totiž na této místě i kříž. Obrovský kříž. No třeba to ten, co je venku. Ten dřevěnej? Já nevím, možná. Ty vole, ale jako fakt to vypadá jako creepy, vole. A tam jinak nahoře, tam jsem se koukal, na druhé straně jsou schody. Ale to je spíš, to bude jako, jakoby výhled sem dolů. Ale tady je vidět, že tlení roky boural, že tlení roky má nějaký razil ven, aby se někdo dostal dovnitř. To je vidělo, že to je zničený. No je. Nějaká lidská chamtivost a zvědavost prostě to takhle vykopla, že jo? To je velký dveře. Tak. Ty schody už taky mají něco za sebou. Tady jsem lidi nahoře. Tady musí být zřejmě varhany. Tady je úplný hovno. A není nic. Ne. A tady jsou... A tady jsou schody nahoru. A to je na zvonici. Já tam jenom tak decentně nahlídnu. Ale tady jinak je krásný výhled tadyhle dolů. To je parádní. Tady jsou nahoře a tady jsou mrtví netopíři, to vidíte. A jinak se normálně regulárně chodí lidi chlastat. Dál už nepůjdu, protože to vede na zvonici. Jo, to nemá cenu, abych vám šel dál. Jo, tam je zádu nahoře, tam je zvonice, to tam nepolezu. Ale se normálně chodí regulárně lidi chlastat. Proč? Protože tady je takováhle petka, vole. Tady petka od piva. Takže se normálně chodí ty krávo. Takže my jsme tady my poprvý, vole, takže sem chodí normálně to. No, tadyhle tou díru jsem vlastně vlez sem nahoru, to je vlastně od toho, kde byl ty varhany. Takže lidi, udělám teďko takovýhle záběr, jak půjdu tadyhle po těch dřevních schodech. Přímo rolu.
To vidíte sami. A jdu ven. Tady půjdu ven. Tak přátelé, jsme venku. Nahoře regulárně chodí chlastat. Opravdu. Lidi, opravdu berte tyhle takovýhle místa s respektem a s úctou, ty vole, ne, že tady prostě si budete dělat mejdany, vole, a vylejvat si vaše posraní držky, vole. Tohle není normální, viděli jste sami, že tam normálně jsou petky od piva, vole, a prasata čurácký, sráčové zasraní.